Dobrý den, vážení přátelé. Dnes je pondělí 3. května a minutu po šesté podvečerní a jako obvykle je připraven k vyplutí monitor. Než uvolníme kotevní lana, tak jak je tradicí, popřejeme k svátku všem Alexejům, kteří dnes slavíme jiny. Křestní jméno Alexej je slovanského původu, i když má základ v řeckém Alexajn, Což znamená bránit, anebo také obránce. Počeštěle Aleš je domáckou formou, podobně jako ruské jméno Aljoša. Používané varianty tohoto jména jsou také Alex, Alek, Alan, Saša a Alexa. Takže vše nejlepší, pánové. A pak považuji za svou povinnost připomenout jedno tragické výročí, byť připadá na včerejši. Na samém konci války 2. května 1945 proběhla poslední a zároveň největší poprava vězňů v malé pevnosti Terezín, takto věznice pražského gestapa. Šest dní před osvobozením Terezína Sověty bylo z rozkazu K.H. Franka zastřeleno 52 osob, z toho 49 mužů a 3 ženy. Především mladých levicových odbojářů a komunistů. Tak, to bylo úvodem a teď už vyrážíme do neklidných vod napříč naším mediálním prostředím. Hned na začátku si dejme něco ze Spojených států. Američtí republikáni během sjezdu strany v Utahu dali senátoru Mitnu Romnýmu jasně najevo, že mezi ně nepatří a vybučeli jej. Křičeli na něj, že je zrádce, ba dokonce komunista. Romney se totiž stal jediným členem strany, který dvakrát hlasoval pro ústavní žalobu vůči ex-prezidentu Donaldu Trumpovi. Jsi zrádce a komunista, nestydíš se! křičel Dav zhruba dvou tisíc republikánů v Utahu na Romneyho, když předstoupil před mikrofon se svým projevem. Donald Trump se stal během svého volebního období prvním americkým prezidentem v historii který byl dvakrát ústavně žalován. Romney tzv. impeachment podpořil v obou případech. Poprvé, když Trump žádal vyšetřování Bidenova syna v souvislosti s jeho aktivitami na Ukrajině a po druhé v lednu letošního roku, kdy svými vyjádřeními údajně podnítil útok svých příznivců na budovu kapitlu. Ve druhém případě Romny ho podpořilo dalších pět republikánů. Trump ale obě žaloby ustál. Romny se od řečnického pultu bránil. Buďte si, jak je libo, jsem republikánem celý život. Otec byl guvernérem v Michiganu, já prezidentským kandidátem v roce 2012. Jste jak otrávené šipky. Romny na konci své řeči vyzval k síle a jednotě republikánské strany, za což si od jedinců vysloužil potlesk. Už v minulosti uvedl, že pokud bude Donald Trump kandidovat do prezidentských voleb v roce 2024, pak se pravděpodobně stane první volbou republikánů. Co k tomu říct? Co si to ti republikáni, ti řadoví republikáni vůbec vůči němu dovolují, že jo? Když jeho otec byl guvernérem a on kandidátem na prezidenta. Prý se musí rozhodnout, jestli se vydají cestou extremismu a nenávisti nebo cestou diskuze a demokratických hodnot. Ovšem, jaké demokratické hodnoty má kdo v současných spojených státech na mysli, je ve hvězdách. To, co jejich tzv. demokrati předvádí, to má do demokracie stejně tak daleko, jako já do královny ze sáby. Co má to, co vyvážejí do světa s demokracií a diskuzí vůbec společného? Takže ano, pokud jde republikán proti republikánovi, v tomto případě proti Romnymu, tak jej správně spoustraníci označují jako zráce, protože se prostě tak chová. Ovšem pokud jako republikán budu mít jiný názor než demokrat, tak dnešní pseudodemokrat ze Spojených států země udělá nepřítele lidstva. A já si dovolím těm v uvozovkám demokratům, co si připomenout. Donald Trump byl jediný americký prezident, který od roku 1945 nezahájil žádnou válku. A to je asi nežádoucí. Tak závěrem. To je ta dnešní diskuze a demokracie po vzoru USA. Děkuji, nechci. A toto prosazují ti kvazidemokrati z našich parlamentních stran. Tedy až na jednu. I dále budeme pokračovat ze Spojených států, respektive ve vztahu Spojených států k Rusku. Z ruského portálu kont je následující. Stejně jako před invazí, USA stahují občany z Ruska. Americké velvyslanectví v Moskvě vyzvalo americké občany, aby naléhavě opustili Rusko a téměř uzavřeli konzulární služby. Amerika podnikla podobné kroky před útoky na Jugoslávii, Líbii i Irák. Americké velvyslanectví v Rusku oficiálně oznámilo omezení navrhovaných konzulárních služeb. Jedná se zejména o skutečnost, že od 12. května vydá americká diplomatická mise extrémně omezený počet imigračních výst a víza budou vydávána pouze v otázkách týkajících se života a smrti. Ambasáda rovněž doporučila, aby občané Spojených států opustili ruské území do 15. června, což je termín stanovený ruskou vládou v uvozovkách termín stanovený ruskou vládou a poslední bod je velmi zajímavý protože to vypadá jako jakýsi signál pro možná vojenskou eskalaci faktem je že spojené státy dělají podobná prohlášení na úrovni svých konzulátů, velvyslanectví a diplomatických misí několik týdnů před zahájením nepřátelských akcí nebo barevných revolucí. Například americký prezident Barack Obama v květnu 2014 vyzval americké občany, aby opustili Líbyi. Následně tam vypukla občanská válka, intervence NATO, a poté následovala smrt Kadáfího. V listopadu 2011 americké velvyslanectví v Damašku apelovalo na americké občany v Sýrii s výzvou k okamžitému opuštění této země. Zdá se, že není třeba říkat, co se stalo v Sýrii dál, protože vše je již známo. V únoru 2003 bylo vydáno podobné prohlášení o Iráku. O měsíc později v březnu téhož roku došlo k americké vojenské invazi do této země. Podobný příběh se odehrál s bývalou Jugoslávií v roce 1998. Je jasné, že Rusko vůbec není Líbie nebo Sýrie, ale stát poněkud jiného rozsahu a významu s odpovídajícími strategickými obranými silami. Samotné gesto amerického velvyslanectví je však velmi výmluvné. Je příznačné, že toto prohlášení amerických diplomatů přichází na pozadí prohlášení vedení amerického ministerstva zahraničí o jejich připravenosti na dialog s Ruskem. V uvozovkách samozřejmě dialog s Ruskem. S nástupem Bidenova týmu k moci se však určitá nekonzistence v jednání amerického ministerstva zahraničí již v jistém smyslu stala pravidlem. A současná reakce Velvyslanectví Spojených států na pozadí ujištění o naději na zachování diplomatického dialogu se již nezdá překvapující. Na druhou stranu je třeba připomenout, že v květnu až červnu tohoto roku se na území Ukrajiny budou konat největší vojenská cvičení NATO od studené války. Jmenují se Defender Europe 2021 a zúčastní se jich asi 40 tisíc lidí a asi polovina z nich budou američtí vojáci. Scénář těchto cvičení je také velmi příznačný. Země Aliance a jejich spojenci odrazí útok potenciálního agresora a poté přejdou do protiofenzívy. Existuje verze, že právě v reakci na tyto akce Rusko provedlo cvičení na jeho západních hranicích. Minister obrany Ruské federace Sergej Šojgu o jejich výsledcích hovořil uspokojivě. V souvislosti s prohlášením velvyslanectví Spojených států, že se americkým občanům doporučuje opustit Rusko před 15. červnem, vypadají všechny tyto akce upřímně jako alarmující. Stojí však za to zopakovat: věc samozřejmě nedojde k otevřenému vojenskému konfliktu. Protože v tomto případě mluvíme o zemích s jaderným potenciálem. A to už není proxy válka, ale přirozený konec světa, který nikdo se zdravým rozumem nechce. Ani v Moskvě, ani ve Washingtonu. S největší pravděpodobností budou po těchto prohlášeních Spojených států následovat nové sankce a řada hlasitých prohlášení o další ruské agresi. Mimochodem, mohou nastat i problémy se sankcemi, protože stále více evropských politiků otevřeně reaguje negativně na kroky USA proti Rusku. Německý poslanec Waldemar Gerd v sobotu komentoval zvěsti o možném odpojení Ruska od systému SWIFT a pozastavení výstavby Nord Stream 2 a uvedl, že tyto akce nejsou prospěšné pro nikoho jiného než pro třetí stranu, která chce zasít chaos, devastaci a hlad. V tomto kontextu se současné kroky amerického velvyslanectví v Moskvě konečně vyjasnily. A vyjasnění situace je vždy dobré. Teď se na chvíli podíváme na sever od nás. Pokud se u nás mluví o Polsku, tak jen v souvislosti s kšeftařením, jakém si odporu vůči Bruselu a příchylností ke Spojeným státům. Tak se na něj podívejme i jinak a řekněme si něco o polské imperialistické odvětě v Bělorusku. On se totiž polský historický narrativ značně rozšiřuje. Polský deník plus Businessu informuje, že díky programu Poland Business Harbour se do Polska přestěhovalo asi 10 zaměstnanců běloruského IT sektoru. Podle údajů kanceláře polského premiéra opouští republiku ještě více IT specialistů a asi polovina z nich si pro odchod z vlasti vybírá Polsko. Těžko říci, nakolik jsou tato čísla důvěryhodná. Poláci mohou také přehánět, navíc pokud o odlivu IT specialistů z Běloruska hovoří od začátku politické krize v zemi po prezidentských volbách, které se konaly 9. srpna loňského roku. Klovu lovu mozků zacíleném na Bělorusko se připojila kromě Polska také Ukrajina, Litva, a Lotyšsko, ale Polsko zde vede a je schopné nabídnout solventní poptávku po běloruských počítačových odbornících. Za posledních 15 let běloruská vláda investovala mnoho prostředků do rozvoje IT sektoru, z velké části s oporou o sovětské technologické dědictví. Běloruská Sovětská socialistická republika byla jedním z hlavních center výroby výpočetních zařízení, tedy PC, v Sovětském svazu, avšak po jeho rozpadu toto ekonomické odvětví začalo ochabovat. Založení běloruského high-tech parku v roce 2005 bylo pokusem o zastavení procesu, udržení odborníků a o zachování odpovídající infrastruktury. Zdaleka ne vše se podařilo. Po krachu sovětského průmyslového a technologického komplexu, na kterém pracoval běloruský high-tech, bylo nutné hledat nové uplatnění na světovém trhu, kde zcela dominují západní korporace. Zde Bělorusko mohlo usilovat leda o skromnou oblast outsourcingu, o smlouvy pro západní zákazníky. Zdálo se, že pro malou republiku to stačilo. Západní společnosti ochotně spolupracovaly s běloruskými programátory díky geografické poloze Běloruska, lacinosti a kvalifikaci běloruské pracovní síly. Z IT sektoru se začal utvářet prestižní segment s platovou úrovní značně převyšující průměr v zemi. V posledních letech je považován za hlavní hybnou sílu běloruské ekonomiky. Naděje se však ukázaly jako přehnané. Úspěch byl většinou podmíněn uměle vytvořenými pro IT sektor zlevněnými podmínkami. Toto odvětví pracovalo pro externí zákazníky s nedostatečným přínosem pro rozvoj vlastní běloruské ekonomiky, s výjimkou sféry služeb, a to převážně v Minsku. Navíc přechod odborníků v dobře placenou IT sféru vysávalo další odvětví. Potom se ITáci pod záštitou vlády a oficiální tiskové kanceláře objevili v prvních řadách protestů proti Lukašenkovi. Po kterých následovala emigrace pracovníků této sféry. Pro Polsko je stimulace pracovní emigrace z Běloruska dlouholetou součástí jeho východní politiky. Polsko je zemí s imperialistickým myšlením. Ve Varšavě považují za svou přirozenou zónu vlivu celý prostor bývalé řeči pospolité, jejíž součástí bylo i území dnešního Běloruska. Zatím se sice Varšava zdržuje přímých útoků na teritorium východních sousedů, ale zvyšování vlivu na bývalé kresy vschodně přesto nekončí. Poláci jsou jedni z hlavních finančníků běloruské nacionalistické opozice. V Polsku fungují početné vzdělávací programy pro běloruskou mládež, takzvaný stipendijní program K. Kalinovského a další. Polský historický narrativ se značně rozšiřuje v Bělorusku. Období Řeči pospolité a polsko-litevské unie je představováno jako zlatý věk. Historické činitelé, související s polskem a polskou kulturou, avšak pocházející z území Běloruska, považují bělorusové za své. Namátkou Tadeusz Koščůško, Adam Mickiewicz, Stanislav Moníško, Michal Ogiński, Ignaci Domejko a další. Polsko pilně pracuje na vylepšování svého obrazu úspěšného moderního evropského státu pro Bělorusy, když se prezentuje jako vzork na podobování. Polsko se změnilo v demografický vysavač běloruských sousedů. Polská ekonomika roste, ale obyvatelstvo stárne a snižuje se jeho počet. Jenže Ukrajinci a Bělorusové odcházejí do Polska, Poláci zase míří do bohatých zemí Evropské unie. Snížení počtu obyvatelstva v Polsku můžeme sledovat od roku 2012. Nyní se jedná o úbytek asi 40 tisíc občanů za rok. Polsko, které vystupovalo a vystupuje proti migračním kvótám vnucovaným Bruselem, usiluje o kompenzaci demografické ztráty, pomocí etnicky blízkého obyvatelstva bývalých kresů vschodních. Nejúspěšněji se tuto politiku daří provádět vůči Ukrajině, ale teď podmanilo i Bělorusko, které už dávno vede v počtu šengenských víz vydaných na osobu. Značná část těchto víz je polská. Důležitým faktorem polské politiky vůči Bělorusku a Ukrajině je výdej karty Poláka, Kompaktní polská menšina, méně než 300 tisíc lidí, se koncentruje převážně v Hrodenské oblasti a také na západě Vitebské a Minské oblasti. Karty Poláka podstatně zjednodušují pracovní zařazení a naturalizaci v Polsku a vlastní je více než 100 tisíc občanů. V Polsku se jedná o možnosti změnění podmínek pro výdej karty Poláka. Například je k tomu vyžadována znalost polského jazyka. Když k tomu dojde, počet vlastníků těchto karet v Bělorusku se podstatně zvýší. Tím spíše, když velký počet Bělorusů má volnou bělorusko-polskou totožnost a zadaných okolností pohotově prohlásí, že jsou poláci. Epizoda s ajťáky je jen malá část polské politiky která se orientuje na emocionální vazby Bělorusů k Polsku a na odčerpávání kvalifikovaných pracovních zdrojů z republiky. Ale dost brouzdání po zahraničí. Pojďme domů. Jak se říká, všude dobře, doma nejlépe. Ovšem jak kdy, že? A na pomoc si k tomu návratu vezměme zvědavce. Tam vyšel článek Lubomíra Mana, Znamená to snad, že zprávě bys o vrběticích nevěříte? Vyjádřete se prosím jasně. Věříte nebo nevěříte? Neuhýbejte. Odpovězte jednoznačně. Věříte nebo nevěříte? Urválkovský výhružným a agresivním tónem a takto sjednocenou formulací otázky dotírají moderátoři ČT. Ve čtvrtek večer to byla Augustová a na křesle odsouzence seděl poslanec SPD Jiří Kobza. A tak to dotírají na každého svého hosta, jenž se co nejspontáněji nepřidá do chóru těch, kteří vinu Ruska za výbuch ve Vrběticích berou za posvátné slovo boží, o němž se nesmí pochybovat. A zajímavá to věc, že téměř všichni, takto po gestapáckém způsobu ve studiích ČT vyslýchání neodpovídají po chlapsku, že čučkařům zbys samozřejmě nevěří ani nos mezi očima, protože je přirozené pochybovat o nestranosti a nezávislosti organizace, jejíž ředitele koudelku americká CIA za vzornou mezinárodní spolupráci vyznamenala tenetovou cenou a který na Českém ministerstvu školství vyžadoval potlačení jakéhokoliv náznaku výchovy v duchu myšlenky slovanské. Nikoli. Osoby ve studiích České televize vyslíchané odpovídají vyslíchajícím moderátorům a moderátorkám spíše plaše a vyhýbavě. Jakoby v kostech cítili, že se blíží doba, kdy se i se zpětnou platností bude posuzovat kdy, kde a kdo řekl či napsal cokoliv proti pravdě jediné, protože oficiální. A že to bude též doba, kdy trestán za tento svůj hřích nevíry bude nejen on, ale i jeho rodina. Že zkrátka do našeho života s celou svou hrůzou vstoupí děj prorocké knihy 1984 autora George Orwella. Neméně zvláštní je ovšem i skutečnost, že toto tušení takovéto naší budoucnosti musí hárat i v kostech moderátorů a moderátorek, kteří výslechy hříšníků, váhajících a ještě nescela přesvědčených provádějí. Protože z jakéhokoliv jiného zdroje než z tušení konečné výhry jejich pravdy oficiální může pramenit nebetyčná jistota, nesměřitelnost a útočnost, se kterými své rádoby definitivní soudy pronášejí, a málo jim přikyvující hosty s tak grobiánským gustem okřikují či přerušují. Jistota na obou stranách ideové fronty tedy veliká, převeliká? Uvidíme. A nenechme se od skutečné pravdy odvést a navzdory všemu pracujme pro její vítězství i porážku zla. A teď se na chvíli podíváme do Národních novin na článek, který má titulek, vyplácených důchodů u nás v loni ubylo. Kvůli covidu. Vyplácených důchodů meziročně ubylo. Česká zpráva sociálního zabezpečení jich na konci prosince vyplatila 2 miliony 400 tisíc, tedy zhruba o 14 400 méně než v předchozím roce. Starých lidí zemřelo více. Podle nich se počet meziročně snížil naposledy v roce 2002. Podle předběžných údajů Českého statistického úřadu se loni výrazně zvýšil počet zemřelých, a to hlavně v podzimních měsících po nástupu dalších vln koronavirové epidemie. Podle expertů kopíroval loni počet zemřelých křivku počtu nakažených. Život se v minulých letech prodlužoval, a to každý rok o několik týdnů. Česká společnost stárne a seniorů postupně přibývá. Lidé nad 65 let tvoří pětinu obyvatel republiky. Sociální zpráva poskytovala v roce 2000 celkem 1,9 milionů starobních penzí. Za dvě desetiletí se počet starobních důchodců a důchodkyň zvedl zhruba o půl milionu, tedy asi o čtvrtinu. Věk odchodu do důchodu roste. V prvních pěti letech tohoto století se počet vyplácených starobních penzí zvedl zhruba o 55 tisíc. Od roku 2005 do roku 2010 to bylo téměř o 300 tisíc. V dalších pěti letech přibylo asi 117 tisíc penzistů a penzistek, od roku 2015 do Loňska pak asi 140 tisíc. Také v těchto počtech se odráží početnost jednotlivých ročníků. Růst počtu starobních důchodců a důchodkyni v Česku bezdí postupné odsouvání věkové hranice pro odchod do penze. Každý rok se oddaluje u mužů o dva měsíce a u žen o čtyři. Vláda důchodový věk v minulém volebním období zmrazila na 65 letech. Tohoto limitu se dosáhne zhruba v polovině třicátých let. Tak já to jen doplním. Důchodců ubylo, vyplácených penzí ubilo. No vidíte, k čemu je dobrý covid. K řešení důchodové reformy. Co dál? Na chvíli zabrousíme do světa lidské blbosti. A podíváme se, co všechno dokáže vylézt na světlo boží. Například stop sexualizaci sportovky. Gymnastka vyskočila na kladinu v netypickém oděvu. Jsem hrdá na to, že jsem byla první, uvedla Vosová, jež cvičila v černočerveném trikotu s blištivými prvky, který zakrýval celé paže a nohy až ke kotníkům. Klasický gymnastický des naopak připomíná spíše jednodílné plavky. Agentura SID uvádí, že především po odhalení sexuálního skandálu, kdy měl na svědomí bývalý americký reprezentační lékař Larry Nassar, se mladé gymnastky často v oblečení obepínajícím a odhalujícím tělo necítí dobře. Co by členky národního týmu jsme pro mnoho mladých sportovkyní vzorem a chceme jim ukázat možnost, jak se mohou i v jiném oblečení prezentovat esteticky, aniž by se cítili špatně řekla 21-letá Vosová. Její styl oblečení se chystali napodobit i její reprezentační kolegyně a vedení týmu je v tom podpořilo. Žádnou kritiku Vosová nepostřehla. Například švédky mi ukázali palec nahoru, řekla. ty zakrývající celé tělo nejsou na mezinárodní scéně novinkou. Dosud je ale využívali gymnastky jen z náboženských důvodů. Tak, tak. Není se co divit, že západní civilizace vymírá. Další příklad toho, jak vypadá ta velebená západní demokracie. Tedy řeknu vám Zlatý východ. Tam je ještě, tedy zatím, svět normální. Ale už brzy ženy dostanou, co chtějí. A k tomu jednotnou uniformu a masky na ksicht a jednotnou váhu a výšku i proporce postav. Jak říkal jeden můj dobrý známý, když budou všechny ženský stejný, tak bude stačit jedna pro celou vesnici. Takže pro začátek, když se chtějí zahalovat, tak pořádně, do burky a bude po ptákách. A to doslova. A u lidské blbosti zůstaneme, ovšem v jiné oblasti. Ekoaktivisté donutili pojišťovnu pokleknout čeští členové hnutí Extinction Rebellion, tedy rebelie proti vyhynutí, se radují. Oznámili totiž, že pojišťovna Alliance přestane po jejich nátlaku pojišťovat uhelné projekty v elektrárnách Počerady a Chvalitice, což považují za velký úspěch. To píší parlamentní listy. Pojišťovna Allianz oznámila, že od příštího roku přestane poskytovat pojištění elektrárnám Počerady a Chvalitice. Je to velký úspěch naší kampaně, protože právě k tomu jsme pojišťovnu Allianz vyzvali otevřeným dopisem. Oznámili nadšení radikálové. Vyvíjet podobný tlak podle jejich názoru rozhodně má smysl, proto na Allianz tlačí dál a uložili pojišťovně další úkoly. Pokud chce Alian skutečně chránit klima, musí navázat dalšími kroky. Konkrétně by měla za prvé zavázat se, že s pojišťováním uhlí skončí do roku 2030. Za druhé veřejně odmítnout pojišťování uhelných projektů firmy EPH uhlobarona Daniela Křetínského. Za třetí omezit pojišťování plynových a ropných projektů, oznámili radikálové na sociální síti Facebook. Teď chtějí k témuž dotlačit i pojišťovnu kooperativu. Od příštího roku tak bude počerady pojišťovat jen kooperativa. Přišel čas, aby i tato pojišťovna dala ruce pryč od nejšpinavější uhelné elektrárny u nás. Poslali vzkaz pojišťovně radikálové. Aktivisté se přitom ve své snaze neváhají dopouštět i kontroverzních činů. Aktivista Alžbětko si tento týden v mladé Boleslavi klekl před autobus s transparentem s nápisem, že je zděšeno. Kolik utrpení způsobuje klimatická krize. Je zděšeno, měl na kartonu od krabice napsáno záměrně, neboť se necítí být ani mužem, ani ženou. Možná přitom nemyslel, či nemyslelo, na to, že klečí uprostřed silnice před autobusem, který jezdí na zemní plyn a je tak podstatně ekologičtější než jiné vozy. Zvláště, když rozhodně neveze jen jednoho nebo dva cestující. Někteří klimatičtí aktivisté již delší dobu vydírají banky, aby přestali poskytovat služby svým klientům, které aktivisté označí za nevhodné. Nátlak na banky je v zahraničí stále rozšířenější a protesty již například dovedly třetí největší českou banku ČSOB, již vlastní belgická KBC, k rozhodnutí přestat financovat uhelné odvětví a energetiku. Aktivistické hnutí varující před vyhnutím lidstva s názem Extinction Rebellion, známé pro své akce zahrnující například blokaci dopravy, včetně té veřejné, Opět vyrazilo před banky, tentokrát ale navíc přibylo přelepování bankomatů. Nepoužívat, dočetli se lidé na rudých nálepkách na bankomatech, které aktivisté polepili. Pod upozorněním stojí vysvětlivka, že lidé nemají vybírat své peníze, jelikož bankomat dané banky podporuje těžbu uhlí a aktivně tak přispívá k prohlubování klimatické krize tak tady si neodpustím pár slov navíc. Mám pocit, že jsem se ocitl v psychiatrické léčebně, anebo že v bohnicích, kosmonosích, dobřanech či horních beškovicích svým chovancům umožnili vycházky. Místo Napoleona je Alžbětko. Je to zvláštní, ten blb Alžbětko neví, co je a ostatní bude přikazovat, co mají dělat. A ještě zvláštnější je to, že tak velká pojišťovna podlehne jakémusi neidentifikovatelnému bezpohlavnímu stvoření s dvojitým či bůh ví kolikým pohlavím a jemu podobných. To je v skutku tristní. To si člověk hned udělá obrázek, jaké že je vedení firmy. Docela by mě zajímalo, co tomu říkají akcionáři. Silně pochybují o tom, že by z toho byli taky takový vyprdlí, že by to byli stejní tupouni jako vedení této pojišťovny. I jsou tací, kteří říkají, že tito novodobí bolševici překonávají i Lenina. Řekl bych, že ani ne tak Lenina. Řekl bych spíš Benita Mussoliniho neblahé paměti, diktátora a spolutvůrce a zakladatele fašismu. Jednotlivá skupinka násilných individuí je součástí neoliberalismu. V podstatě terorizují většinovou společnost a ta si to, jak je vidno, nechá líbit. Jo jo, a když tak pěkně tu planetu zachránili, tak se všichni vrhli na své nabité lithiobateriové mobily, tablety a notebooky. Proč jen tihle pokrytečtí, feťáští imbecilové, tenhle odpad z perské kliniky, nepoužívají dětská korálková počítadla, aby neubližovali těmi bateriemi přírodě? Jenže oni počítat stejně neumí, tak na co by měli počítat, že? Takže pro jistotu, ty kotle na pevná paliva nerušte. Až budeme ruskou ropu a plyn dovážet z Německa, ještě se budou hodit, protože v nich schoří všechno. A s elektřinou? S elektřinou to bude nemlich to samé, jak se ukazuje o akce Vrbětice, respektive Dukovany. Čím hůř a dáš, tím lépe. Je třetí máj, je lásky čas. A doba přiložit uhlí do kamen. A pro ekoaktivisty tady mám výzvu. Udělejte něco dalšího pro naší planetu. Snižte uhlíkovou stopu. Přestaňte se rozmnožovat. A půjdeme dál. Podívejme se na týden v médiích Petra Žantovského – tedy na určitou část, kterou lze nazvat Pražané, zamávejte svým penězům, vidíte je naposledy. Za masového potlesku mainstreamových médií prosadil, i když až na podruhé, pražský primátor Zdeněk Hřib čerstvý výplod svého ducha, po němž navždy zmizelo z kapes daňových poplatníků 650 tisíc korun. Pražský primátor Hřib totiž proslul nejméně dvěma kromobyčejnými aktivitami. Předně ukončil několikaleté jednání s Čínou o zapůjčení pandy, typického zvířecího symbolu Číny, do pražské zoo. Kdo se v tom trochu vyznáví, že Čína pandy neprodává, nýbrž zapůjčuje. Má pod kontrolou péči, která se jejich mazlíčkům dostává, arbitruje prostory, v níž pandy v cizině přebývají. A zapůjčení pandy rovněž symbolizuje navázání přátelských a vstřícných vztahů se zemí a městem, kam panda z Číny putuje. Na tom všem pražský magistrát po léta trpělivě pracoval a těsně před cílem, po úspěšném tažení pirátské strany v hlavním městě, které vyneslo do primátorského křesla Zdeňka Hřiba, celou tu snahu nové vedení radnice zhatilo. Na námitku, že panda v Praze znamená obrovský přísun financí od návštěvníků tuzemských i zahraničních, jsme slyšeli odpověď, že jde opět o symbol. Tentokrát statečného boje Malé Prahy proti Velké Číně, která uzurpuje tu Tibet, tu Ujgury, navíc tam vládnou komunisti, s nimiž se kamarádíčkuje náš prezident. Nejméně čtyři důvody, proč zahodit příležitost mít v Praze zvířecí unikát a v obecní kase tučný výnos. Tehdy si všichni normální lidé ťukali na čelo a tázali se, kdo je ten hřib, že se plete jako primátor města, jemuž to kompetenčně nepřísluší do zahraniční politiky a navíc ve stylu slona v porcelánu. S lítostí jsme tedy oželeli kouzelného médiu a čekali, co za světového pana primátora napadne? Nemuseli jsme čekat dlouho. Sotva vyhlásil studenou válku Číně, jel se totéž činit Rusku. Ruská federace nám sice nehodlala zapůjčit žádné živočichy, ale mohla by být skvělým zdrojem vzájemných kulturních výměn recipročních výstav typu Národní galerie Ermitáž. A to by rovněž mohlo pěkně sypat, jenomže primátor Hřib jemuž se ne nadarmo začal mezi lidmi říkat atomový, vytáhl do boje s mrazem, který podle knihy Zdeňka Mlináře přichází z Kremlu. Nechal přejmenovat náměstí, na němž sídlí ruská ambasáda v Praze, z tradičního a neutrálního názvu podkaštany, mimochodem ty kaštany tam opravdu jsou, na politicky účelové náměstí Borise Němcova, zavražděného opozičního politika. Ten sice na tom náměstí nikdy nebyl, ale za to byl v 90. letech s Borisem Jelcinem v Americe u Billa a Jelcin ho Clintonovi představil jako budoucího ruského prezidenta. Jenže ruským lídrem se stal Vladimír Putin, Němcov si založil vlastní opoziční stranu a Putinovi okopával kotníky. A jedné neblahé noci byl zavražděn. Dodnes se neví kým, Spekuluje se o zájmech FSB, CIA a kde koho dalšího. Nicméně to, že hřib dal náměstí u ruské ambasády jméno podle Němcova je samozřejmě schválnost a provokace. To mimo jiné ztráty může být i ztrátou finanční, protože ruských turistů do naší země tradičně jezdilo hodně. No a čerstvým výplodem hřibova ducha je za masového potlesku mainstreamových médií prosazená finanční podpora po uliční tahtaci homosexuálů a lezeb pod názvem Prague Pride. Tahle akce, k níž se většinou neznají ani sami rozumní homosexuálové a je jen exibicí a hromadnou piatikou osob bez vkusu a studu, nyní dostane od pražské radnice dotaci ve výši 650 tisíc korun. Dokonce se o tom zcela bezprecedentně hlasovalo na dvakrát. Když to napoprvé zastupitelstvem neprošlo, vynutil si hřib nové hlasování zdůvodnění. bude to znamenat značný finanční přínos pro hlavní město, neboť na průvod jinosexuálů se prý přijedou podívat 10 tisíce turistů. No, chtěl bych to vidět. Vždyť kdo chce spatřit někoho z LGBT party, může si pustit jakoukoliv televizi. Na všech kanálech, snad s výjimkou toho Dechovkového, se to příslušníky této sexuální minority jen hemží. Moderátoři, kadeřníci, maskéři, herci, modelové, taneční umělci, režiséři to všechno jsou profese, kde je dnes asi nejvyšší zastoupení homosexuálů a spol. Jenže, jak říkám, jen minimum z nich se půjde producírovat středem Prahy s pavým péřím tečícím ze zadní části těla. Závěr. Budou volby a pirátský primátor Hřib si zřejmě slibuje, že touto atrakcí si nakloní sexuální menšinu a přiměje ji hodit do urny příslušný lístek. Tak nějak se mnozí politici v minulosti snažili vlichocovat třeba romským voličům, jaké pak bylo jejich překvapení, že skoro nikdo z nich pak volit nešel. Vsadím se, že ani s účastníky Prague Pride to nebude jinak. Nicméně peníze z kapes daňových poplatníků už zmizí navždy. No a další věc. Titulek Facebook zásadně mění pravidla. Nebudete moci nadávat na souseda. Láka na aktuální článek na serveru tn.cz o tom, že Facebook chystá nové a zásadní změny ve skupinách na síti. Společnost primárně zmiňuje bezpečnost, a v konečném důsledku ale změny mohou znamenat omezení svobody slova. Nová pravidla Facebooku se zaměří na skupiny a uživatele, kteří na sociální síti šíří údajné nenávistné projevy dezinformace a škodlivý obsah a jinak porušují pravidla. Společnost v prohlášení uvedla, že je pro ně důležité, aby se lidé mohli bezpečně zapojovat do skupin na Facebooku a sdílet své zájmy a životní zkušenosti s ostatními. Odvolává se přitom na inovovaná pravidla komunity, která zakazují například agresivní nebo ponižující slovní projevy, škodlivé stereotypní projevy, označování někoho za podřadnou osobu, vyjadřování opovržení, odporu nebo zapuzení, klení a výzvy k vyloučení nebo segregaci. Skupinám, které porušují pravidla, společnost trpčí život tím, že začne upozorňovat lidi, kteří se k ním budou chtít připojit. Také omezí zasílání pozvánek v podobě upozornění. Pro členy skupiny omezí šíření obsahu třeba tím, že je bude v newsfeedu zveřejňovat níže. Věříme, že skupiny a členové, kteří porušují naše pravidla, by měly mít omezená privilegia a dosah. Omezení by se stupňovala s tím, že čím více by porušovali pravidla až do dobu, kdybychom je zcela odstranili. Pokud by se jednalo o vážnou újmu, tak bychom skupiny nebo jednotlivce vymazali rovnou, sdělila společnost. Novým standardem se stane i nutnost odsouhlasení příspěvků administrátory a moderátory skupin, pokud bude mít skupina nadměrný počet členů porušující pravidla. Když budou administrátoři či moderátoři opakovaně schvalovat příspěvky porušující pravidla, Facebook zruší celou skupinu. Pokud někdo opakovaně poruší pravidla ve skupině, Facebook ho nechá zablokovat na určitý čas ve všech skupinách. Takoví uživatelé nebudou moci také zvát další uživatele do skupin a nebudou moci nové skupiny zakládat. K tomu lze dodat snad jediné: odejděte od Facebooku a to co nejdříve. Jsem pryč už přes dva roky a ze své zkušenosti vím, že o nic nepřijdete. Facebookové obsahy, které zajímají zvídavého a myslícího uživatele, tedy nikoli třeba selfíčko nějakých puberťaček jásajících nad pizzou na pozadí Eiffelky, obvykle můžete najít na hromadě jiných míst. Odpojením se od Facebooku přijdete o jediné, o jednu z mnoha špiclovacích cest, jimiž do vašeho života vstupuje velký bratr, ať už si jej představujete jakkoliv. A ještě si ušetříte ponižující pocity, když přistupujete na cenzorskou praxi, která se sice hájí nejlepšími úmysly, avšak ty, jak známo, dláždí cestu do pekla. Vysvětluje Petr Žantovský. No a já k tomu přidám nápad. Jestli chtějí Pražané vrátit peníze, které jejich primitivní primátor zašantrčil, měli by ho odchytit a dát do klece místo toho čínského medvídka pandy, jako náhradník by se tam ten blbeček hříbeček velice výjímal. Kasa Pražské zóby se plnila velice rychle poplatky návštěvníků a peníze by se začaly vracet. A schválně, kdy to ten Facebook ta ksicht kniha smaže? Ještě jednou se podíváme do parlamentních listů. Sněmovna poslala ve čtvrtek do druhého čtení sňatky homosexuálů i návrh na ústavní zakotvení svazku muže a ženy. Někteří poslanci během jaderné debaty proti svatbám pro geje a lesby vystoupili velmi ostře. Zákon přišli na malostranské náměstí toho dne podpořit zástupci hnutí lezeb a gejů pod vedením organizace Smefér. Ze strany novinářů z veřejnoprávní televize ještě před samotným hlasováním zazníval výsměch těm, kteří varovali před totální destrukcí pojmu manželství. A nenechali na sebe čekat ani reakce na sociálních sítích. Trochu překvapivě se do věci vložili třeba redaktoři ČT. Mezi kritiky navrhovaného uzákonění manželství stejnopohlavních párů byli poslanci KDU ČSL nebo předseda SPD Tomio Okamura. Manželství je prostě svazek muže a ženy, konstatoval šéf SPD s tím, že tato záležitost jen rozděluje společnost. Prohlásil, že jde o spor mezi zdravým rozumem a pseudoliberálním nihilismem. Odmítl také, aby se párům stejného pohlaví umožnilo adoptovat děti z dětských domovů. Kdyby mě, jako malého kluka, který se nemůže bránit a nikdo neposlouchá jeho názor, adoptoval stejno pohlavní pár, tak radši skočím z okna. Prohlásil Okamura, který tím na sebe v posledních dnech strhl velkou pozornost a čelí ostré kritice především z řad homosexuálů. Mezitím, co poslanci jednali o manželství homosexuálů, v Praze demonstrovali příznivci tohoto zákona. Současně na sociálních sítích nepřímo vyjadřovali podporu homosexuálům někteří novináři. Ve směs se vysmáli obavám poslanců, kteří proti snědkům stejnopohlavních párů vystupovali a vtipkovali, že jim homosexuálové jdou zničit jejich tradiční rodiny. Názor, že se česká televize snaží odstranit předsudky většinové populace v české společnosti postupem času sílí. To v daném tématu potvrdila novinářka české televize Nora Friedrichová. Při sledování sněmovní debaty si rýpla do poslanců, kteří o správnosti manželství pro všechny horečně diskutovali. Upozornění poslancům a všem jejich tradičním rodinám – kolem sněmovny krouží homosexualisti, aby je zničili, napsala televizní novinářka. Nadneseným způsobem komentoval situaci i její kolega, zpravodaj české televize Jakub Sánto. Od rána se bojím vystočit hlavu ze dveří kvůli těm stejnopohlavním hordám, co se chystají rozvrátit moje manželství. Snad ten dnešek přežijem napsal s notnou dávkou ironie. A do třetice pak stejnou rétoriku zvolil i Petr Honzej z hospodářských novin. Také jemu přijdou obavy z manželství homosexuálů směšné. Sněmovna bude hlasovat o manželství pro všechny. V kulárech už obchází strašidlo homosexuála, který poslancům přišel rozvrátit jejich tradiční rodiny, uvedl. K tomu později doplnil, manželství pro všechny nic nerozvrací, na rozvrat si tradiční rodiny stačí sami, jak prokazují trudné příběhy poslanců, odpůrců homosexuálních sňatků. Ty nikomu neublíží, tisícům lidí pomohou ke štěstí, není rozumný důvod je blokovat. Novely, které mají umožnit soužití stejnopohlavních párů, jsou teprve v prvním čtení a půjdou do druhého. Ustály hlasování o návrhu na zamítnutí a jdou do výboru. Úvodní debatu o předlohách, když se týká manželství, zahájila sněmovna před třemi lety v listopadu. Pak se k diskuzi vrátila ještě předloni v březnu. Následné snahy o pokračování projednávání těchto poslaneckých novel nebyly úspěšné. Neuspěly ani snahy zamítnout lidoveckou novelu Listiny základních práv a svobod. Podle představ KDU ČSL by do ústavního pořádku České republiky měla přibýt formulace – že je manželství výhradně svazek muže a ženy. I tento návrh jde nyní do výboru. Ani v jednom případě není jasné, zda se poslancům podaří projednat je do konce volebního období. A co dodat? Že každou nenormálnost, podporuje Česká televize, se stalo tradicí. A my si na ty výplody téhle sedmi miliardové instituce, která k nám promlouvá ústy, no ústy, spíše nevymáchanými tlamami pochybných existencí, nějak moc snadno zvykáme a tolerujeme to. A to se nám v skutku nevyplatí. Za socialismu existovalo heslo Já jsem horník a kdo je víc. Dnes by se dalo parafrázovat Já jsem buzna a kdo je víc. Takže manželství homosexuálů, pokrytectví a faleš. Svět se má přetvářet podle představ menšiny, no to je úžasné. Ovšem to všechno má jen jeden cíl zbořit tradiční hodnoty, na kterých Evropa po staletí stojí. Odstranit národní státy a odstranit společenské zvyklosti. Když dopustíme, aby se to stalo, dobře nám tak. Proti islamistickým tlakům, včetně mnohoženství, stojí v Evropě, ať chceme nebo ne, křesťanství. V tomto případě je reprezentováno hlavně křesťanskou rodinou a ta je založena na manželství muže a ženy. Tu je tedy třeba co nejvíce oslabit a rozložit, jak prosté, milý vocne. A na tomhle se dá také přesně demonstrovat fungování Overtonova okna. Nejdřív nesmělé, sem tam pronesené řeči, pak schválení a podpora pochodů, takzvané hrdosti, potom schválení partnerství, pak bude následovat schválení manželství, a to je jen krůček k adopci dětí, které z toho nemají rozum a nemůžou se bránit. A u každého z dříve uvedených bodů vždycky tvrdili, že je toto to jediné a poslední, co ke štěstí potřebují. Víte, co je zajímavé? Matkám vadí šťourání v nose dětem. Ale to, že dítě budou vychovávat dva kvazichlapy, je jim evidentně fuk. Snad by nás mělo zajímat, co by se mohlo dít, až se zavřou dveře bytu a malá holčička zůstane sama se dvěma muži. Tomio Okamura má pravdu. A tentokrát dám za pravdu i lidovcům. A jestli má propagátorka téhle nenormálnosti Frederichová nějaké děti, jakože je má, nic jí nebrání dát je homoušům do výchovy. A co začít zcela bezkrupulózně debatovat o zlegalizování pedofilie? Vždyť je přece obecně známo, že pedofilové mají děti rádi. No a co může přijít na řadu potom? Ford se vykládá o tom, že by se hovězí a vůbec všechen hospodářský dobytek měl vybít, protože moc prdí a tím ničí planetu tak ta zvířata zlikvidujme a umocněme to po otevřením dalšího Overtonova okna. Lidožrouctvím. Vždyť přece v některých končinách tohoto světa to bylo normální a nakonec na to bylo poukázáno už někdy před 35 lety v machulského filmu Sexmise. A protože se blíží konec dnešního producírování monitoru v mediální sféře, Mám tu pro vás dvě informace. Na čtvrtek po 21. hodině, tedy hned po vysílání studia Beta, jehož hostem bude Josef Skála, půjde do éteru 13. závěrečná část čtení z knihy Mileny Městecké Evropa v agónii pochodu smrti 1944 až 1945. Po ukončení této četby jsem zařadil práci Stefana Cvajga, svědomí proti násilí, která se pohybuje na pomezí eseje, románu a historické studie. Význam svědomí proti násilí je však aktuální trvale. Připomíná nám, že Evropa a vlastně svět jako takový nestojí na ekonomickém růstu, konzumu nebo vyprázněných byrokratických pravidlech, ale na těžce vybojovaných a prožitých hodnotách. Jeho aktuálnost je s postupujícím časem dnešní doby čím dál více aktuální. Tak jen malá ukázka kratičký úryvek. Kalvínovi se velkolepou organizační technikou podařilo přeměnit celé město, celý stát s mnoha tisíci do té doby svobodnými občany, ve strnule poslušnou mašinérii, vymítit jakoukoliv samostatnost, skonfiskovat jakýkoliv svobodný názor, aby mohlo platit pouze a jedině jeho učení. Jeho všemocnosti podléhají všechny mocenské prostředky města a státu, veškeré úřady a pravomoci, magistrát i konzistoř, univerzita i soud, finance i morálka, kněží, školy, byřici, žaláře, slovo psané i mluvené a dokonce i tajně šeptané. Jeho učení se stalo zákonem, a kdo se opováží sebemenšího nesouhlasu, toho záhy poučí vězení, vyhnanství nebo hranice. Tyto argumenty, jimiž každá duchovní tyranie rázně vyvrací jakoukoliv diskuzi, že se připouští pouze jedna pravda a že jejím prorokem je Kalvín. A aby toho nebylo málo, tak ještě kousek. Miliony jsou jako očarovány ochotny podat se, dát se oplodnit a třeba i znásilnit. A čím víc takový zvěstovatel a slibovatel od nich požaduje, tím víc mu propadají. Co ještě včera bylo jejich největším blahem, jejich volnost, toho se pro něho ochotně vzdávají, aby se tím bezbrnější nechávali vést a ono staré tacitovské ruere in servitium, Řítit se do otroctví se naplňuje vždy znovu a znovu, když se v ohnivém opojení solidárnosti národy dobrovolně vehají do otroctví a ještě velebí důdky, kterými je bíjí. To není příliš veselý závěr. Není liž pravda. Ale tak nějak to ve světě vypadá. Tak raději pro dnešek už dost. Na závěr si dáme písničku, která to jen dokreslí. Teď už se s vámi od mikrofonu studia Kalich svobodného rádia a jeho monitoru loučí Ivan Votava a ve čtvrtek zase Nashledanou.